Je možné, že jsme to ale neudělali kompletně, že jo? Jo, udělali jsme to kompletně. Nazdar lidi, vítám vás u dalšího let's play ze hry Dead Space 3, u mikrofonu je Zap a Matrix XXL. Jak víš, že jsem u mikrofonu? No, tak si já nevím, možná seš, ale pokračujeme konečně dál, takže vyměníme přechodové komory za přechodové komory, za jiné přechodové komory. Jo a jak jste chtěli, tak jsme si vyrobili nové zbraně, to jsme udělali mimo záznam, protože ono se to moc nehodí, že? To bylo strašně na to. Jak dlouho jsme to vůbec dělali, to jsme sakra snad půl hodiny jsme tady řešili zbraně, pitome. Jo no. Hele, tady jsou nano vlákna. A slyším toho, jo, slyším drona. Jo. Je to tady někde. Ještě dál? Co to bylo? Shoot me in the face! On se odprasknul. A je. A tady... Tohle je standardní zbraň. Akorát toto už je jiný kalibr. O, jak to rozstřelil, ty. Jo, vlastně máme oba dva podobné zbraně, že? No, jo, to je pravda. A ty si stačil položit toho drona, jo? Já ještě ne. Já už jo. Akorát jsem si lidi vylepšil. Někdo tam házel komentář, k čemu tady ty drony máme. No takže tyhle ty drony, když najdete to místo, kam je vypustit, to najdete podle toho zvuku, nebo podle toho, že toho drona namíříte, ono vám to ukáže, kde to je. Ale, hledí s plným přiblížením, to něco ještě nemám. A vlastně ten a hledá součástky, pak za nějakou dobu, asi za 10 minut přijdete k lavici a už tam bude čekat a i se součástkama, takže se to vlastně hodí. Jinak zbraň mám vylepšenou, akorát tady ten kulomet mám vylepšené, pod tím mám pod vlastně raketomet připevněný a tadyhle to mám, jo, toto takové blesky a to, co má pája, to samé. Zap a zvekva, zap. Zap a zvekva. Hele, smrt! Semio! Ale on tam najednou, ty vole! Ach, oh, takový nápoj. Ty vole! Já jsem se odprásk. Já jsem na 4 kusy, na 5, na 6, na 7, na 10. Nevím. To ses tak moc rozsekal? Jo, to jsem se rozsekal úplně šíleně. Ježíši Kriste, zase deja vu. Musím brát znovu. To je v prdeli někdy. Ale ty drony máme zase znovu dva. Jaj, já jsem to zesral. No jo. Zdechni, prosím tě. Tyjo, to je... Tady budou, že ti zmaridi. Jo. Já si našahovím poukačku. Třeba už to nebudou. Tak na co šahovím poukačku? Ne, člověče. Dobré, tady jsou vykilováni. No zvláštní. Já jsem pod sebe švihnul totiž raketomet, víš? Aha, no tak to bude asi hodně. Počkej, však tam je nějaký ten? Nějaký modul, co ti eliminuje tady tohle? No však jo, ono ti to akorát... ono ti to akorát nedovolí střílet. Pojď, vykoukni. Už jsem dostanou hlavu. Tak nic. Měj nachystanou stázi. Au. Vole! Jsi v pohodě? Aj, to stalo pěknou. Jo, dobré. Jo, musím si prostě vychytat jak na ně. Potřebujeme... Oni jdou sejmout na jednu ránu toho zbraní. Jo, ale... Počkej, objevil jsem artefakt. Ale... A tady taky co si leží? Aha. Ne, to je to stáze. Stáze. Stáze, no, ona trvá teď hodně dlouho. Počkej, musíme to tady obejít tady. A tady asi budeme muset nahoru a získat někde tu přístupovou kartu zase. Kde seš? Však tady už jsem to otevřel. Ty jsi to otevřel? No, však teďka normálně. S
přístupovou kartu. Jo, to nemohl otevřít. Je, ale stejně máme jít někam jinam. Aha, počkej, ne, dobré. Ne, nemůžeme to otevřít, musíme jinam. No. Pardon, vůbec. Jo, já jsem si vyráběl úplně ty nejlepší lékárničky, takže použít je opravdu v případě nouze. Máš ty střední nebo úplně ty veliké? Úplně ty veliké, ty trojkové. To je šilené, no. Na kolik máš nábojů v té horní zbrani? V téhle. Jako... Jo, kolik máš v zásobníku nábojů? Vnímám 4. Jo, já mám 6. Máš zvýšený zásobník, ne? To bylo, co to bylo? Jsou zase ty svině. Au, au. Hele, tohle je to. O, více nepřátel na nás, to se jíme. Machá z boku. Dobrý. Do prdele. Bacha s tím raketometem do prčic. V pohodě? Jo. Žiju. Tak žiju? To je důležitý. Ale pozbírat tady. Slyším tady opět na toho droida. Máš ho to? Ne. Bude někde nahoře. Jo, už ne, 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 je to tady. Tady na tomhle místě, okay. Přesně tady. Jak jsem já. Aha, jo. Tohle to bylo opět velmi šílené. Myslím si, že v 14. kapitole zbývá nám 5 kapitol. A ne, mám tam 6 nábojů. Já jsem neměl nabit. Jo. Fakt, Isaac, as you can personally attest, to říká tobě, ty jsi Izák. No jistě, ignorace. Lavice, to je let's play. To ne. To bude konec mého kanálu. Počkej, já si na té lavici aspoň vyrobím nějaké lékárničky, určitě mám hodně šrotu. Lékárničky se vyrábějí ze šrotu, to je zajímavý, že? Ne, ze šrotu ne. Ze somatického gelu. Fakt. Jo. Ze fakt, šrotu jo. Je zásobní munice. Tyjo, víš kolik já mám somatického gelu? Zkus hádat. 4500, 4000. Tak to máš docela dost, no. Docela hodně moc. Dobře, necháme 4000. Já mám 1500. Já mám si 10 lékárníček. Taky jsem si udělal dost. No, teď. Opravdu nemám nouzy. Počkej, co je tohle vůbec? Vypadá taky jak nějaké. Tyjo, to mi připomíná v tom, jestli víš, Demolition Man. Co? Jak oni byli v té stázi, víš, jak v té kulatém ledu, jak byli. Jo. To si bez tak inspirovali. Jo, je to možné, no, jako vypadá to tak zajímavé. Hele. Poskoumějte čističku. Ale dívej se, tady máme... Aha, to... torzní tyč, jo. Sklad. Tam toho bude hodně. Snad. Vždycky tady něco jiného. Co to je? Horká smrt. Horká smrt, hezky. Mám plno munice, už nemůžu brát munici ani stázy. Kompaktní rám vlády země. O, fakt ty vole, to je něco novýho. To já kvůli tomu vyhodím klidně a nevím co. Počkej, já se vrátím k té lavici, odložím ten... Já jsem všechno pobral, naštěstí.
Ne, nepobral jsem asi něco. Otevři se! Už musím čekat na to, aby se otevřely dveře. Tak. Musíš vypát. Takhle se to dělá. Tak, vloženo. A můžu tam jít znovu. Zkus se zatím podívat na ten rám, co má všechno za vymoženosti, takový rám. No, to se můžu pojat, počkej. Počkej, já musím počkat na tebe. Tady nemůžu bez tebe. Aha, tak počkej. Tak. Odcházím od lavice, moment. Partner, check out dveře. To je trapné. Ale ty jsi mi to jakoby vzal. Jo, to by se to mělo objevit potom, no, jako kdyby. Aha. Jo, tak. Tak asi to máš. Asi jo, to je jedno, serem na to. Jo, já jsem u dveří s tebou a teď napíše to partner, čeká u dveří. Ojeje, co to je, to asi budeme muset použít. Laser. A, tadyhle je už ta další někde. Část. Další část toho, no, toho, té rozety. Tak takovýho jsme už dělali. Ne, já to chápu, počkej, ne. Jo, jsem kasně udělat, no. Ne, to jsem moc brzo aktivoval. Ono se to pohybuje extrémně pomalu. Ono, tě to asi rozseká, že, když přes to projdu. No pravděpodobně asi jo. Aha. No, moment, já projdu. Ne, jsi měl to držet. Ne, to je jedno. Ale už tady musíme čekat. Nemusím na nic čekat. No, proběhni. Dobré. A, další ta. Jo, držení, aha. Kde jsou? Tam na druhé straně, čekaj. Přesto nemůžu projít. Teda snad. Jo, je po něm. Dobré. Tak teď pojď, já tě budu to... Prošel jsem? Jo. Můžeš projít? Čiže, tak já to hodím až dozadu. Tak, jo. No. Dobré, vyřešeno. Co to držím v ruce, že? No tak, vypadal jsi s tím jak boukač. Já ale udělám to nejdůležitější. Poslední část rozety. Tak jdem uslovit. Počkej, somatický gel, tady vidím na zemi. To jsem si vzal, takže teď musíme se zase vrátit úplně jako zpátky, strašný kus. OK. No zase přes celou tu, no, přes celou pláň. Zdechni, ty taky. Ty tak taky. Tak no ne, to se spíš tvoji vojáčci nedostanou živu. Co tam žavíš? Já to mám furt nabité a... Aha, dobré. On se to dá vypnout? Jo, dá, když musíš pravé tlačítko. Je tady bedna. Co to tady je? Nejde to vzít. Artefakt, ne? Ten nejde vzít. Jo, artefakt. Artefuskt. Ten nejde tohle vzít. Ellie, how do we know this is even gonna work? Did you find out how they make a codex from all this? Vlastně kodex, že asi. Ta rozeta je kodex. Něco jako... A jaký datový tok? 300 kilobajtů za sekundu. Je to MP3. Zpátky? To nemůžeme jít sem? A jo, můžeme. Ale nevím, co tu teda. Co to budeme dělat, když tu nemáme jít? Nevíš?
Já nevím. Asi tam nepůjdem teda. Budem se držet své amfory a nespůjde čas na fóry. Jo, přesně tak. Žádné fóry. Ještě zabloudíme a už se s tama nedostaneme živý nikdy. Ano. Nikdy. Tady někdo kutal let? Náboj. Tu už jsme byli. Já jsem tam našel náboj ještě. Jo? Máš muniční podporu? Mám. No tak proto mi přibývají pořád náboje. Ale muniční podpora ti to bere automaticky, ty náboje. Jenom to je všechno. Aha. Je vyslaný výta. Jo, tady asi jdeme do vyšších pater, to víš? Asi někde za prezidentem téhle korporace. Jak se to jmenuje vůbec? Science Division. SCAF. Já tady mám vlastně ten... No? Já tady mám vlastně ten zcela nový hrazící systém. Jo, ty jsi ještě neskoušel. Zkoušel, ono je to tak jako kdyby do stáze. Aha. Tak už jsme tady. Tak to budeme skládat, to bude něco. Kapitola 15, karta se obrací, člověče. Já tyhle skládaný. Je to poskládaný. Hovino. Není? Ne. What part is the head? Dobře. Počkej, tahle bude konec. Ta, co je na konci, bude 100% konec. Ta... Hej, tohle z to. Ne, toto. Ne, hlava je toto, hlava je úplně toto. Toto je hlava, určitě je toto hlava. No, bude tohle hlava, anebo to, co na druhém kusí, to nevidět, protože tam není ten řez. No tak to nebude hlava, to budou nohy, nebo něco. Jo, tam, kde není řez, tak tam jsou nohy a hlava. Tadyhle není řez. Dobře, tam, kde jsou řezy, tak ty... Dobře, stejně tady tyhle ty úplně na konci nejdou, takže to je jasné. Tam je hlava, tady jsou nohy. Teda, jestli jsou to nohy. Dobře, tak ale... Zkusme tu, počkej, tuhle tu třetí dát na druhou. Kaž? Ne, to nebude asi ono. Ne, ono se to si má skládat dohromady samo, že jo? Počkej, abych řekl, že... Počkej, tohle. No, to půjde do... úplně dobře. Jo, to bude ono. Jo. A myslím, že jsme tam dali i ten další, až to. Ukáž, pásne to k sobě. Já tam to nevidím, do prdel. Počkej, já jdu z druhé strany. No, to co je tady z druhé strany, já. Tak počkej, co nám tam teda... Počkej, tohle jo, bych řekl. Jo, to. No, tohle tam bude. To je jako třetí. Takhle jako třetí, myslíš? Jo. Jo. Dobré, tak čtvrtou už tam máme taky. Takže teď potřebujeme jakoby 1, 2, 3, 4, tam kde se to napojuje na 4. Toto. Jo, tak, to je on. Jo, toto teď. To je v klidu. Haha, jako pucle. Teď toto. A je to. Assembly complete. Codex initialization standing by. To sakra je. Let's see what we got. Yeah, achievement. A čipne, no. No a co, jako teď? Já nevím, jako co se má stát? Povídej. Co se má stát, co stát? Jak se jmenuje? Počkej, musím to aktivovat. Tady je nějaká karta, co to je? Jo, počkej, tady, aha. Tak jo. Well, here she is. Meet Rosetta. Where's her face? She doesn't have a face. It's not even a she. It's an it. Rosetta's an alien. What? What does that mean? It means they used an alien brain to unlock the secrets of the alien machine. It's clever. All right, let's see what happens when we activate it. This could get a little weird. Tak to aktivováno. Fingers crossed. Marker? Že by to byla ta rasa, co vyrobila, vymyslela markery? Které vlastně na... A markery nejsou živé, jako živé tvorové? Já bych řekl, že ne. Ono to jak vypadá jako nějaká ta, jako... Bych řekl nějaká živá struktura.
spíš něco, jestli jsi viděl Prometea, tak něco podobného bylo v Prometeovi, možná je to možné, no. Můžu ti říct, že Prometea jsem ještě neviděl. Ty jsi neviděl Prometea? Ne, ale víš, tam jsem dobrý, to je hodně dobré. Jo, je, měl by ses na to podívat. To sakra je. To vypadá, kdyby to, ten jsou prostě markery, oni formují no, jakoby nový život na zemi. Prostě se dostal marker na zem a tam, že... No jo. Těžký flám, co? Hele, dívej, to je ten stroj, co byl na začátku úplně. Víš ne, jak jsi hrál za jináčí postavu? Jo. A on to potom smazal. Přece. To není domovský svět marker, ty jo. The aliens, they found the markers just like us and it spread. It consumed them. It pulled their bodies into the sky to form the final stage. Oh my god, the moon. The moon is the source of the marker signal, not the machine. The moon is convergence. The aliens, they built the machine to freeze the planet, to keep the moon from becoming whole. If the machine shuts down, everything thaws, and convergence has resumed, not just here, but everywhere the markers have spread. And this is... A kurva. Já ho nemám rád, už mi leze krkem. Jo, že? Nesmrtelný hajzl. Že? Malem ho zabil. It's not only mankind's tampering which has hindered our glorious rebirth, but this alien machine as well. Stay away from that machine, Danik. No. And now that I have this, I'll be able to turn it off. The natives of this planet chose death over evolution. Now I'll make sure humanity doesn't make the same mistake. We will all of us be made whole. Well, come on, kill them. Oh. Tak teď jsme kličku. No, to jo. O, do prdele, ono to hoří. Kam nejít? Nevím, tam nechoď, tam zvoříš. Ale tam musím jít. No, tak tady. Tady nahoru, no. Ty jsi malem uhořel. No však já jsem to začal hořet, no. Ellie, come on! Ellie! It's no good! It's moving too fast! Isaac, just do it! Just do it! Isaac! I love you! Ty jsi zemřel! Cože? Ne, váš partner zemřel. Já napsal, váš partner zemřel. A ještě tam takový Isaac? Co to bylo za... Takovej troll. Co to bylo? To teda nechápu. Son of a bitch! Jam the door! No, there's a manual override system in the control booth. I can open it from here! No! You'll never make it out! It's open! Go! I'm right behind you! Cože? Kde jsi? Tady? Já nemůžu nikam. Jsem mrtvej. Zemřel jsi. Počkej, co jsi... Já jsem byl u dveří už. No ty jsi byl u dveří, ale jak ses tam dostal? Já jsem... Kolem mě je všude ta sračka. Pojď sem, tady, hej. Kurva! No. Aha. Věřně, dobře, kam zlepšu. To mě teď úplně zajímá, že? No prdele, jak ses tam dostal, já jsem zase uhořel, vole. A to jsem šel úplně tou samou cestou, jak ty. Cože? No? Něco to je za fake toto. Běž přede mnou. Aha, já jsem to nestihl, protože se to rozšířilo. Jo, tak.
Ale nechápu, proč jsme zemřeli oba dva takhle blbě. To už jsme slyšeli. Tak umři a nech nás jít. Já tady musím klikat. Tak kliky. Já nemůžu dělat nic. Dobré. To byla vlastně ta dekontaminace nebo něco takového. No, no. Hej. That gas is still coming. We gotta go now. She's all I got. This was her mission. She knew better than anyone how important it was. Now we've got to finish this for her. Got it? Do you got it? Nee, then let's go. Isaac, now. Žitele, rozhýbej se. Ježíš, neho, prosím tě, právě přišlo. Ellie. Utrhej. Jo, dobré. Sama cutscena tady. Jože? Nejvíc přišlo, jak on skočil do těch dveří, tam zavřené dveře. On skočil a teď se najednou ty dveře otevřely. Super rychle. Ellie. Isaac. Hey. Keep it together. Ty máš zrovna co říkat. Ale nezasypal jsem se. Ha. No to ne, ale mě. Tak on za to nemůže. teď jsem se nasral asi, no. Jo, tam. Hele, otevřeme se do bloky. We set our locators to that point and it'll take us straight to Danik. Akorátže asi už vypnu nahrávání, už nahráváme 30 minut. Teď jo? Se to uložilo, jo. Bude, tak to jo, takže lidi v téhle akční části uvidíte, jak to bude pokračovat. Hej, zechni, já taky mám raketomet. Už je mrtvý, není? Nevím, je mi to jedno. Dobré, asi je mrtvej, jo, vypadá, že je mrtvej. Ale ještě je tam jeden. Tady je mrtvej. Tak ještě to tady vystřelíme nebo co? Jo. On mě zastavovali. Že? Jo, to jde. To já nevím. Co to jsou které vdění? Změna plánu, nikam se nejde. Vypínat let's play se nebude. Rozstříšíme pár debilních postů. Armádní. Zdechni. Podíval jsem to správně? Dobre. Ono to běží do toho. Se buknu. Takže lidi, tohle to byl extrémně super konec tohle let's play, takže... Takže čau. Čau.